Dobrý večer, já bych vám rád představil něco málo z knížky, kterou mi vydalo nakladatelství Paseka. Karikaturisti jsou o tom, jak dramaticky se proměnila práce těch novinových kreslíčů během 60. let, kteří původně měli podporovat komunistickou politiku. Ten název knížky jsem si vypůjčil z jedné kresby Miroslava Liďáka, který říkal, že karikaturista je sluha redakce, který má za úkol nakreslit nejlíp do druhého dne buď 5 kytiček nebo 5 imperialistů. A v Dikobrazu to skutečně takhle fungovalo. Kreslíři dostali nějaký námět od redaktorů a měli k němu vytvořit nějaký obrazový komentář. To je ta rubrika na ostny. Dikobraz sice dával nějaký určitý prostor i tomu nepolitickému humoru, ale i tak museli kreslíři předkládat náměty, které jim potom redakční rada oznámkovala. A když bylo to hodnocení příznivé, tak ten vtip teprve potom mohl vyjít. Změnit tuhle praxi se podařilo týdeníku Mladý svět, který začal vycházet v roce 59. Redaktory tam, nebo výtvarnými redaktory tam byli Jaroslav Weigl a Miroslav Liďák, kteří svoje kolegy moc neprudili s tím, jak má ta kresba vypadat, a uveřejňovali i to, co by v Dikouši neprošlo. Tím ideálem kreslířů se stal vtip, který by byl v té samotné kresbě. Vtip beze slov, což znamenalo především bez těch tištěných titulků, které vysvětlovaly, co ten obraz vlastně znamená. Takovým velkým jako impulzem pro tvorbu kreslířů 60. let se stal tehdy už americký umělec Saul Steinberg, kterého tady napodobovali nebo vytěžovali kreslíři natolik, že se i v Dikobrazu objevily takovéhle kritické poznámky. Na druhou stranu je potřeba říct, že ten Steinbergův vliv nebyl jenom v té kresbě, ale i v tom jaksi odlišným kritickým postoji k tomu, jak komentovat jako dění ve společnosti. Když bylo ve druhé polovině 50. let možné zakládat umělecké skupiny, tak i kreslíři Mladého světa se chtěli sdružit do nějaké skupiny a vystupovat společně. Jeden z těch původních názvů měl být Transfúze. Nedávno mi říkal Oldřich Jelínek, že jeden z těch dalších návrhů byl Bezeslovák. Nakonec se skupina ustanovila na názvu Polylegran, pod kterým pak vystupovala celá 60. léta. Tohle je plakát velmi jako úspěšné výstavy na Národní třídě v roce 1960. Třetí výstava Polylegranu měla tematizovat vztah člověka a techniky, ale řekl bych, že to bylo spíš takové shrnutí objevů nebo možná poloobjevů, ke kterým patřila i koláž v 50. letech, zavržená jako nějaký modernistický podvod. A tím nejúspěšnějším kolážistou se stal Bohumil Štěpán, říkalo se mu lidový montér kresleného humoru, i když používal postupy podobné třeba práci Jiřího Koláře, vždycky mu to nedalo a k tomu novému obrazu vytvořil nějakou novou skutečnost. Největší průšvih na té výstavě Polopatenty byla práce Miroslava Liďáka, za kterou byl obžalován zhanobení republiky a jeho prezidenta a v prvním stání skutečně odsouzen na rok do vězení. Nakonec vyvázl s podmínkou a tenhle konflikt s mocí ho nasměroval k nějakým komentářům k vnitřní československé politice. Vybíral si nejrůznější výstřižky z novin, z reklam a doplňoval je komentářem k té tehdejší situaci.
Někdy to byly opravdu jako vtipy, někdy tělo hodně hluboko do živého v té debatě o následcích kultu osobnosti. A mimo těch jako politických diskuzí, myslím k těm jako důležitým motorům pohybu ve společnosti 60. let, patřila touha občanů po novém spotřebním zboží, po vyšších platech, a komentáře, kterým k tomu přispěli kreslíři, jsou skvělý. V jedné kapitole té knížky jsem chtěl upozornit i na to, že kreslíři Polylegranu se nezabývali jenom tou novinovou karikaturou, ale taky nějakou propagací a reklamou, zvlášť Adolf Born, který tehdy sklízel ceny po celém světě, k tomu přispěl. A mimo teda té práce pro reklamu, spousta z kreslířů Polylegranu pracovala i pro filmovou výrobu. Poláš Jaroslava Maláka ke Špatně namalované slepici, která tehdy slavila úspěchy po celém světě. Už zmíněný Miroslav Lidiák se stal asi naším nejznámějším politickým komentátorem, zvlášť vynikl v době Pražského jara a některé jeho práce doslova zlidověly, zprava dobrý, zleva tanky. Polylegran fungoval po celá 60. léta, rozpadl se až po krachu Pražského jara, kdy se ta společenská atmosféra změnila natolik, že Štěpán emigroval a spousta jeho kolegů se začala věnovat něčemu docela jinému. Děkuju.